Jsme v lokalitě u obchodního řetězce Tesco a mnozí si všimli, že zde začínají probíhat čile stavební práce. O jaké práce se jedná? To už nám řekne inženýr František Padělek, místostarosta Roudnice nad Labem. Dobrý den, můžete naše diváky seznámit s průběhem? Dobrý den. Roudnice nad Labem jako řada jiných měst se potýká s nedostatkem parkovacích míst pro občany. Týká se to především v Roudnici sídliště jakých tak sever a vedení města proto rozhodlo ve svých plánech vybudovat další parkoviště, tak aby se navýšila kapacita parkovacích míst zde na tomto sídlišti. Proto stojíme právě před započatou stavbou nového parkoviště, které se zde buduje. My jsme vlastně na kraji stavby, jedná se o stavbu poměrně rozsáhlou. Ano, v podstatě dneska začaly práce na budování tohoto parkoviště a v podstatě jsme pár hodin po zahájení prací, to znamená v pondělí. Můžete našim divákům přiblížit jednak, jakým způsobem budou tyto práce probíhat a jednak, jak jsme vlastně dali najevo místě bydlícím občanům problémy spojené s touto stavební činností? Samozřejmě každá takováhle stavba způsobuje komplikace života v lokalitě, kde se realizuje. Proto vedení města dalo jako podmínku zhotoviteli, že tuto stavbu musí dělat po etapách, tak, aby v maximální možné míře byl zachován současný život, běh života, aby byla dostupnost jak obchodního řetězce, tak samozřejmě bytových domů. Zkrátka, aby co nejméně narušila život na tomto sídlišti. Projekt je zpracován na 3 etapy, tak, aby postupně se do konce stavební období tato akce uskutečnila a občané, pokud možno, byli co nejméně omezeni ve svých aktivitách v této lokalitě. My jsme vlastně v začátku vyvěsili po lokalitě nějaké informační letáky, jestli se nepletu. Samozřejmě nezbytnou podmínkou bylo, aby občané zde žijící, ale i ti, kteří přijedou, aby byli informováni o této akci, ale především o tom průběhu, aby mohli i sami sledovat za první, jak průběh akce pokračuje, ale hlavně, aby mohli zareagovat na případné omezení, které bude v té dané lokalitě samozřejmě nezbytnou součástí práce. K tomu město spolu se zhotovitelem vypracovalo informační materiál, který byl doručen všem obyvatelům v této lokalitě a také samozřejmě i pro ty přijíždějící. Tento materiál je vyvěšen v obchodním řetězci a zkrátka na dostupných místech, tak aby občané se mohli dozvědět o začátku práce, především o průběhu práce a také, co se vlastně bude dělat. K tomu byl zpracován městem a zhotovitelem takovýhle informační materiál, který občané obdrželi a podle kterého se dozví v podstatě, co je čeká. Možná by bylo dobré zmínit vlastně, co všechno se zde změní. Součástí budování této parkovací plochy není jenom zhotovení samotných parkovacích míst, ale dojde také k obměně veřejného osvětlení, dojde k úpravě chodníků, tak aby byly chodníky bezbariérové, to znamená, že i se zvýší bezpečnost těch lidí, kteří jsou ve svém pohybu omezení a jsou závislí třeba na vozíčky, aby mohli opravdu využívat té nové plochy neomezeně. Možná je důležité ještě jedno číslo, o kolik vlastně se zvedne počet v místě možných parkujících stání. V podstatě, jestliže uvažujeme v současné době zde zhruba 80 parkovacích míst, tak konečný počet míst bude 160, to znamená, že se zdvojnásobí počet parkovacích míst, což předpokládáme, že značně usnadní obyvatelům této lokality parkování se svými vozy. Předpokládám, že tedy je to věc už známá, jak jste říkal, že už jsou všichni seznámeni, dokdy budou tyto práce ukončeny? Tyto práce se předpokládají ukončení do stavební sezóny, samozřejmě bude záležet trošku na počasí, které může ovlivnit, tak předpokládáme, že do konce listopadu by toto parkoviště mohlo být předáno nebo bude předáno obyvatelům této lokality, aby mohli ho využívat. Děkuji za vaše informace a za nějakou jinou zajímavostí. Naschledanou. Děkuji, naschledanou.